Krásné čtvrteční odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, vážení příznivci kanálu doktora Vajíčka, v neposlední řadě rozrůstající se čtvrtý odboji, všechny vás moc zdravím, přátelé. Jdeme na to, jdeme na nejoblíbenější pořad, třetí měsíc v řadě, vyhrává bezkonkurenčně káva s Vojtěchem. Pevně věřím, že máte čas si udělat dobrou kávu, přátelé. Zkontrolujeme, jestli fungují mikrofony, všechno funguje, tak to bude dobré. Ti z vás, co nestihnete premiéru, vůbec si z toho nic nedělejte, puste si to ze záznamu, to je jeden z dost častých dotazů. Přátelé, protože reaguji na aktuální témata a těch aktuálních témat je mnoho, tak dneska jsem vybral dvě témata. První téma jsou F-35, protože ten nákup se kvapem blíží a samozřejmě to vyvolává ve veřejném prostoru bouřlivou diskuzi a já vám tady přečtu článek, který považuji za naprosto vynikající od člověka, který na rozdíl ode mě se v tom velmi dobře vyzná, protože je bývalý šéf letectva, generálmajor. A druhé téma bude o čem? No, bude samozřejmě o dostavbě Temelína a Dukovan, to znamená dohromady 4 reaktorů, za celkovou částku skoro 2 biliony korun. Jdeme na to, přátelé. Takže, kolem F-35 se toho napovídalo hodně, vy víte, že já jsem odpůrce toho nákupu, protože si myslím, že na to za prvé nemáme, za druhé využití toho letadla pro naše podmínky je jedině k tomu, jak to řekl Láďa Vrábel naprosto správně, jedině kdybychom chtěli napadnout Rusko, protože jinak nevím, čeho by nám taková stíhačka byla. Navíc je naprosto už teď jasné, že je trumfné jakákoliv moderní čínská i ruská stíhačka, co se týče stoupání, co se týče manévrovatelnosti a tak dále a tak dále. Ta technologie za těch 30 let bude, potom v roce 2030 bude zastaralá a tak dále. Jo? To znamená, těch argumentů je tam celá řada, proč to nekoupit. Tak a nádherně to popsal Security Magazine, takže to vám tady určitě přečtu. Nervózní ministryně Černochová ostře proti bývalému veliteli letectva Mikulenkovi dovolil si zapochybovat o nákupu F-35. Vy jste si určitě ušimli, přátelé, že ministryně války, jakmile někdo něco řekne, tak to okamžitě bagatelizuje, snaží se toho člověka ve veřejném prostoru zničit, dává tweety a tak dále. Kvůli tomu chtěl odejít i nově nastoupený generál Řehka. Teď už teda generál poručík, takže brzo bude armádním generálem. My těch armádních generálů máme opravdu hodně na to, jak jsme malá zemička, ale to je na jiné téma. Bývalý velitel vzdušných sil armády České republiky, generál major ve výslužbě Petr Mikulenka, se v rozhovoru pro iDNES vyjádřil k tématu chystané armádní akvizice století, pořízení nadzvukových letounů páté generace F-35. Ještě by tady měl být teda dodat, takže to je lighting. Tak. Letoun samotný pochválil, uvedl, že svým bývalým kolegům ze srdce přeje, aby na něm mohli létat, ale současně zapochyboval, no to si teda dovolil dost, o tom, zda je tento nákladní projekt třeba realizovat právě teď a právě nyní. A především zpochybnil rozhodovací proces, kterým argumentuje ministryně obrany Jana Černochová. Jde o klíčový argument, kolem něhož se chodí po špičkách. Na základě jakého zadání vypracovala armáda své vojenské doporučení pořídit právě tento stroj? Ministryně Černochová reagovala velmi rázně v popůlnoční odpovědi, a tady jsme o tom, o čem tady mluvím celou dobu, na tweetu, samozřejmě, tweetovala zubaře Romana Šmuclera. Atmosféra zdá se houstné. Jestli ve finální fázi jednání o pořízení F-35 představitelé ministerstva obrany a ministryně Černochová především něco potřebuje, je to zpochybnění základního východiska pro rozhodnutí o pořízení 24 letounů F-35, které by měly výhledově nahradit ve službě švédské stroje JAS Gripen. Tímto východiskem je takzvané vojenské doporučení, na jehož základě vláda v loňském roce pověřila ministerstvo obrany zahájit jednání s vládou Spojených států amerických o nákupu tohoto typu. Kongres odsouhlasil stropovou cenu ve výši 122 miliard korun. Podle generála Mikulenky půjde ve výsledku se započtením provozních nákladů o několik set miliard korun. To je to, o čem se tady celou dobu bavíme. Když se o tom poprvé začalo hovořit, tak s předěláním letišť, s podporou a tak dále, výhledově na těch 10 let, to bylo přes bilion korun. Nervozita nejen na ministerstvu by se zřejmě dala krájet.
Zmíněné vojenské doporučení je utajované. Tak. Generál Mikulenka odpovídal na otázku, zda Česká republika letouny F-35 potřebuje. Stroj pochválil jako nejmodernější a řekl, že bývalým kolegům letání na něm ze srdce přeje, ale že na otázku neumí odpovědět. Politici by měli vojákům nejprve definovat zadání, k čemu má sloužit nadzvukové letectvo. Pak můžou vojáci teprve říci, jakou techniku potřebují, aby tyto požadavky splnili. No to si teda dovolil dost. Ministryně obrany pak pod zmínkou o rozhovoru odkaz na něj, na Twitter opět, umístil to tam samozřejmě Roman Šmucler, kdo jiný, napsala. A přesně tento velitel letectva, ještě ho dala do uvozovek, jo, sdělil před rokem světu i naší vládě vojenské doporučení, že se mají jednoznačně koupit právě F-35. Ne, to není vtip, to je doložený fakt. Nepřipadá vám to ani trochu zvláštní? Skončí mu závazek, odejde z armády České republiky a přestože bere hodně vysoké výsluhy, to je přesně to, co říkám, ona okamžitě zaútočí prostě na to nejcitlivější, tak aby se to propíralo, aby toho člověka pokud možno úplně zničila. Najednou se otočí jako korouhovička a zpochybňuje své vlastní doporučení. Trapné a nedůstojné pana generála, sdělila. Ježíši Kriste, pane Bože, z čeho my jsme se to tady dočkali? Tak. A teď teda, jo. Nabízí se obratem otázka, na základě jakého zadání armáda a tehdy, tedy i generál Mikulenka, ve funkci velitele vzdušných sil, zmíněné doporučení sepsal a co přesně toto doporučení vládě sděluje. Na co vlastně armáda svým vojenským doporučením odpovídala? S určitostí víme jen to, že krátce poté Mikulenka na svém postu skončil a odešel do výslužby. Těch vojáků byla celá řada a nejvíc jich bylo v plukovnických hodnostech. Jo. Tady se opravdu nebavíme jako o pěti vojácích. To prostě má nějaký tady to důvod. Že jo. Tak. To je poměrně silná káva i bez ohledu na to, jakou formou, v kolik hodin a kde ministrně svůj názor sdělila. Přitom píše, že její tvrzení je doložitelné, ačkoliv zmíněné vojenské doporučení je utajované. To je to, co tato vláda většině dělá. Vytahuje tyhle věci, má se to probírat na Brně bezpečnostním výboru, tam se to neprobírá, tam se nechodí. Ty si na to stěžují v Brně bezpečnostním výboru. To by se za vidíma nestalo, to říkám jako úplně na rovinu. Doložit jej veřejnosti nebo účastníkům diskuze tedy nebude moci. Generál říká, že armáda nedostala zadání, jaké úkoly má nadzvukové letectvo plnit. Vojenské doporučení tedy velmi dobře může ve zkratce znít. Nejmodernějším a nejperspektivnějším letounem na trhu je F-35 Lightning. Tím ovšem není řečeno, že je třeba jej kupovat a že je třeba okupovat právě nyní. No to je přesně ono. Generál Mikulenka argumentuje v rozhovoru velmi věcně, přehledně a přesvědčivě a uvádí některé zásadní body, které se v diskuzích kolem F-35 zmiňují pravidelně. Z pozice bývalého velitele letectva, což dává Jana Černochová nepochopitelně, to tady říkám celou dobu do úvozovek, zní ho argumenty velmi pádně. A tím především lze vysvětlit nervózní odpovědi paní ministryně. Tak, a co teď Mikulenka ještě říká? Mikulenka mimo jiné říká, že pokud bychom využívali F-35 jen takzvanému, já to přeložím, jo, jako ochraně vzdušného prostoru v mírových podmínkách, jako doposud JAS Gripen, což plníme i pro ostatní státy, využívali bychom schopnosti stroje tak maximálně z 10%. Jinými slovy je to ten argument, že si kupujeme Lamborghini na to, abychom s ním jezdili 2 kilometry na nákup do Lidlu. To je úplně prostě přesný, to říkám já teda, jo? To tady se tady samozřejmě nepíše. Tak. Takže prostě politici nedefinovali zadání. No já to řeknu úplně ve zkratce, přátelé, je to naprosto jasné. Prostě ten Láďa měl pravdu, to, co říkal. Jo? To znamená, tady skutečně jako jde o to, abychom teda jako ukázali svaly Rusku, že teda na to máme jako do něj jít, což teda si já jako nemyslím teda, nebo bytostně jsem přesvědčený o tom, že na to nemáme. Ale my na to hlavně nemáme ani finančně. My na to nemáme ani početně. A tenhle ten nákup je naprosto zbytečný.
Takže napište mi, co si tady o tom, přátelé, vy myslíte, a vzhledem k tomu, že jsem už téměř překročil 10 minut, tak k tomu druhému tématu uděláme buď to další kávu, anebo to zmíním dneska večer v živém vysílání s Františkem. Přátelé, a na to se těšte, protože se aspoň taky trošku pobavíte, berte to s nadhledem, musíme si to trošku zlehčovat, protože jinak bychom se z toho museli zákonitě zbáznit. Tady mě opět začínají vrtat, takže přátelé, mějte se krásně, opatrujte se a večer na viděnou.